V poslední době jsme řešili několik realitních transakcí mezi kamarády. Většina z nich byla o tom, on je jen kamarád, tam to neřešíme. A přesně takto začíná spousta problémů. Pokud mezi kamarády neřešíte pravidla, riskujete, že drobnosti rostou hádky. Realitní transakce přeci není jen o osobní důvěře, ale také o předvídatelnosti. Ta bez jasných pravidel neexistuje. S kamarády často nechcete dělat dusno, nastavovat sankce nebo trvat na termínech. Jenže přesně tak vznikají spory, které mohou narušit vztahy. Viděl jsem mnoho situací, kdy se z maličkostí stal velký konflikt jen proto, že pravidla nebyla jasně daná a nikdo se nechtěl hádat. Proto je důležité nastavit v obchodních vztazích s přáteli standardní postupy. Nebojte se požadovat stejné podmínky jako u ostatních klientů. Trvejte na kompletní dokumentaci, smlouvách a zápisech. Platbu kupní ceny řešte přes advokátní úschovu, i když se znáte dlouhé roky. Proč? Protože i obchod mezi kamarády potřebuje pevná pravidla.